Ano, ano, děkuji, ano, výborný výkon. Další soutěžíci, hej! Nicméně zdravím dáme pánové a vítejte zpět, mé jméno je Growy a zvítám u Assassin's Creed Unity. Počkat, proč jdeme kurva Unity, když už za pár týdnů vychází Syndicate? To protože v Syndicate nebude za prvý co-op a nebude to tak retardovaný jako Unity. A navíc Unity jsem vlastně na starším kompu nemohl hrát, v podstatě jo, ale na 20 FPS jo. Jo, na nejnižší rozlišení, na 800 na 600. Nicméně jsem tady s Davem. Ahoj, shit, Vítr! Ty píšu Vítr! Počkej. Kde seš, já potřebuji pomoct. Pojď! Píči! Ježišmary! Co to bylo? Dave, co tady děláš? Co to je? Ty jsi si úplně zase... Jenom mě zved! To nejde, kde seš? Kde seš? Ne, Dave, ne! Ty nohy! Co to je do piči? Dave, co děláš? Ne! Viděl jsi to? Co? Co? Co to bylo? Dobře, Dave. Musíme řešit nepokoje, které tady vládnou v Paříži, protože my jsme asasíni, jsme takový ty agenti, prostě znáš to. Dave na svůj stupínek, výborně. Vypaď! O kurva, co je vončo? Tak, bychom měli místní bandy. Co to dělá? Co to dělá? Viděl jsi mě? Vidíš mě, co dělá? Nic to tvá hrajem pár sekund a už jsem si úplně zabugoval, vidíš mě? Musíme tohle vyřídit. Poplach! Musíme to okamžitě... Výborná práce. Kam běžíš? Počkej, když já už jsem to předjíznul. Já jsem tě viděl někde ve zdi. Vidíš, je tam. Jsou tam? Ano, musíme tady, musíme pryč. Hej ty zmrdy, to bylo moje. Takže, co tady vidíme, je. Musíme úplně dozadu, až úplně dozadu, tam ještě vidím. Tam to potřebujeme, tam potřebujeme ukrást tajné spisy. Už to vidím. Kniha starověkých předků, neboli pordáče. Jo. Dobrej. Kurva, dejme. Už jdu. Počkej, já jsem se sekl. Mám ho. Dejme pomoc mi. Jo. Výborně. Dobrá. Ty si vem to vlevo a já si beru to vpravo. Pojď. Piču. Co? On je přefik oba dva. Growy? No. Já se to bugnul. No piči. Growy, já už jsem to stihl bugnout. Zase. Zase? Pojď se podívat ven. Co to je do frde? Co dělá? Dave, jsi v pohodě? Jo, čau čau, jak je? Jak je? No v pohodě, no prostě představ si to. Já takhle jenom prostě jdu domů. Hej, co? Prostě jenom Dave pod mým květináčem tam stojí takhle s tou. Tady jsou banditi na každém rohu, Dave. No, to je. Problém. No jistě. Ej, co? Ty vole! Co? Co? Co to je? Co jsem zase udělal? Ty stál tady! Tady jsi takto klečel a ty ruce byly natažené jak guma až k té truhle! To je debil! Ty budem odpálen. Co to byl? What? Co? Kam se sportnul, bože? What the? Okay. Tak. Co to? To kde? What? Co? Ty natažený ruce! Ty tak ruce! Vele, Growy, ty prostě musíš chodit a zabít každýho čuráka, který ho vidíš. Tak ty vole, já si to nemůžu jenom projít, hnedka tady jsou nějaké pokoje. Točit? Ne! Ne!
OK, jsem mrtvý. Koukej, co dělám, ty vole, já jsem úplně postižen. Ještě s tím mečem, ne, takový ty posmrtný tiky. Ne, ty mi leštíš můj meč! Iron Blade, sorry. Že jo? Víš to, civil, jak běží po tý stý? Po tý plachtě toho stánku? What? Vidíš to tam, toho debila? Ne. On sprintuje na místě, koukej, co dělá. A jo! Co dělá ten krát? On je ve vzduchu teďka. To je píči. Tak, kolikže to bylo měsíců od vydání Unity? Koukni se toho debila. Dobrý pane, Všechno v pořádku, pane? Tak, tady máte prskavku. Já jsem na něj hodil prskavku a on sletěl! Kámo, tak to bylo dobrý. Jo, ne. Úplně ho jak to jdou rozkrást, ne? Hej, co to je za tag life, jak se vede? Zuka, tam musím nějaký stráž, musím jo. Cože? Tak to ne. Já nevím, já mám volno, já mám piči. Počkej, ne. Dopadnu se přímo vedle stráži, dobrý. Jak se to veze? Veze, počkej. Veze? Dobrý. Zvedni mě přímo před nima. Dobrý den, nic se neděje, to jen kámoš, on je najebaný, tak spadl z celého chodu. Jak je netka přijebal, když je příležitost. Jdeme na to! Jak jsme na kupku dali. Jak spadli na sebe. Hej, tam jsou nějaký další dva. Odhalili nás, dej ve. Cože? Tam jsou na balkóně, čumě do okna, jak jsi tam nějaká ženská slíka. A my jsme totiž, jo, ruka spravedlnosti, takže musíme trošku potrestat. Počkej, já jsem zase k okřovi, dej mi pod sem, já běhám jak retard. Co děláš, ty kriple? Pod sem, sleduj mě. Já to vidím, co děláš, ty kriple? Běžím, ty úplně pokřiveně. Počkej, já tam nemůžu vylíst, ty, to křoví mě blokuje úplně. Já ne... Co je? Ty vole, ta noha! To je jako kdyby se snažil vysrat na to kři... On hodil tu nohu přes sebe. Dive, konečně. Musíme vyřídit ty stráže. Takže, o co se tady jedná, strážníci? On chodí na místě. Já to vidím tady. Ukončíme to. Takový ten, že jo, prostě znáš ten pocit, když si řekne, že chceš projít oknem a ono to nejde. Ukončíme to. Jo. Počkej, já nemůžu zabít. Aha. No já, cože? Ty kretane! Co? Co to bylo? Viděl jsi to? OK, vrátíme se k té truhle. Po půl hodině, píčovin, se chce vrátit k truhle. Ne, váš. Si. Zajeb ho, okej, to za mnou. Ty věc, co děláš? Proč je škrtíš? Shit, kluské to je, až moc. Ne! David je, to je jako kdyby si měl raní stoják a zabořil se do líny s ním a snažil se ho vyndat. Jak ještě kroutit těma nohama. Že raní stoják, ne, jak to znám prostě. Nicméně, dámy a pánové, díky moc za to, že se podívali na další video. Tentokrát z hry Assassin's Creed Unity a jo. Teda vlastně Ubisoft si řekl, že dá koop jenom do dvou hráčů, chtěl jsem přidat ještě někoho jinýho, jenomže prostě už to nejde se připojit více jak tři hráči nebo čtyři hráči na sebe, což úplná nahrázná píčovina, protože žádný update nevydává, jenom to takhle snížej kokoti. A no, takže já nevím, jak to bude, nicméně díky moc za to, že byl v tady tom videu. Já moc díky za pozvání. A za to, že no, tady píčoval okolo a já tady mám tento nový gear, takže jo, určitě napište do komentářů, jestli máme pokračovat a do té doby, než vyjde Syndicate, anebo kdybyste to byly takový random momenty, tak čas od času, kdyby jsme jen tak hráli a postupně pokračovali v těch misích a v distriktech, které tady jsou. Nicméně jenom díky moc, určitě se podívejte do popisku nějaký důležitý odkaz, jako třeba Facebook, Google+, na který se nikdo nechodí, nebo Ask. A napište nějaký smysluplný komentář ohledně toho, co bychom mohli dělat. A pokud se na tato série bude líbit a jestli máme pokračovat. Takže jo, to je všechno a zase u dalšího videa nazdar! Čus! I'm no royalist! Bum, pičo!
You have all been named enemies of freedom by your fellow citizens. I have information for Robespierre. Robespierre. Citizen Robespierre,